V minulém dobyvateli jste viděli problémy s internetem. Jak se jmenoval franský kupec? Sámo. Ne? Zjistili jsme, že žral kladivoun je vlastně pták. Kladivoun. Dejte žralka oba, jestli nedáte žralka. A mou první porážku v dobyvateli. Why are we still here? Just to suffer every night. Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás v dalším díle dobyvatele, již ve třetím, a jsem zvědavý, jaké otázky nás zaskočí, nebo jací hráči proti nám budou hrát. Buď to přehnaně hloupý, kde byl upálen Jan Hus? No v Kostnici. Jestli dá v Praze, tak já nevím. A nebo přehnaně chytří. Co je množina? Ty vado. Geometrický útvar. Soubor objektů. V minulém díle jsme získali nové nápovědy. Dalekohled a skok daleký. Takže si to jdeme vyzvednout. Dobře, to bychom měli. A plus nás tu čeká nová mise ohledně skoku vysokého. Nezdržujeme to a jdeme rovnou na to. Takže další hra může začít. Protivníci jménem Natálie a Natálie, nebo ve kterém roce poprvé vyšel Krakarit 1930. 30. Yes? Ano. Kolik bylo dosud natočeno filmu o fiktivní postavě Fliena Carsena? Já nevím. Dám šestku. Časný číslo. Aj. To jsme nechtěli. Sorry jako. Pozor, Natálie a Natálie, to... Národní divadlo, 1860. To musí být 1881. Ale byl jsem nejblíž, takže ještě dobrý, ještě dobrý. Kolik je 70% z 500, takže 50 krát 7, 400, dám, 350, nejblíž. Matice nejsem úplně nejlepší, ale tohle jsem trefil. Tak jo, koho si jako první vyberem? Půjde mu přímo na hrad. Kdo je zodpovědný za biblickou událost jménem vražděným nevinátek? Herodes. Ve kterém roční období dochází u čajovníků ke žloutnutí listů a jejich opadu? Na podzim. Žádném. Nějaká exotika, ne? Kdo byli apoštolové? Šiřitelé křesťanství. Ano. Ve kterém roce se Československu začaly vyrábět bombary? 1950? 1977. Ale dobrý.
Ty vado, další otázka ze sportu. Nevím, já nem něco, já to fakt nevím. Zajcev vem. To vím, Salzburg. Na českém trůně, dva. To vím přesně. Ano. Hrad ubráněn. Tak Natálie hraje. Kdo dabuje Barta Simpsona? Dejdar, Dejdar. Legendární hlas. To si dám jako spořič obrazovky. Ukous mi ruku. Dostal jsem tě. Ty jeden mrňavej. Jiří Lábus, ten dabuje Marč. Tak pojďme ho dorazit. Která přehrada má po Lipně druhou největší rozlohu? Orlík, Orlík mám dojem. Ano. Kolik jezdců vyhrálo? 4 a více mistrů. Já dám 6, prosím 6, prosím, modlím se za tebe. Ano, ano, yes. Tás. Balistickou raketu. Tiskovou agenturu. Natálie hraje. Tu počkat, ona se jmenuje Natálie je. Z Asie, určitě. Ano. Musíme jí dorazit, Oši. To ještě dáme, to ještě dneska dáme. Co je množina? Ty vado. Geometrický útvar. Soubor objektů. Geometrii jsem fakt nikdy nemusel. Fakt jsem to nikdy nemusel. Nahrad přímo. Jak se nazývala ozbrojená dělnická jednotka? Lidové milice? Ano. Na kolik způsobů lze rozdělit těžbu uhlí? Na 3. Na 3 mám dojem. Černé, hnědé uhlí a... Na 2. Ano. No, co se dá dělat, tak vezmu nějaký území odtud. Atom kterého kovu je obsažen v molekule lidského krevního barviva? Železa, to jsme si říkali. Ano. Ve kterém oceánu leží ostrov Appendix? Překladu slepé střevo? Tak v tichém. V žádném? Kde vůbec leží Appendix? Který zpěvák byl přezdíván jako český Elvis Presley? Tak to bude... Karel Černoch? Karel Zich? To neznám. Co je při řízení křižovatky nadřazeno světelné signalizaci? Přednost prava. Pokyny policisty.
Asi jsem nepochopil otázku, ale to nevadí. Opět jsme vyhráli. Yes. Kam se hrabou dvě Natálie? Jo. Máme tady novou nápovědu. Jménem Hlas lidu. Potom si to předvedeme v praxi. Ale teď by mě zajímalo, co je to ten ostrov Appendix. To je slepé střevo. Zkusím hledat na Google mapách. Tedy ovšem, pokud ta otázka nebyla nějaký nesmysl, protože oni fanoušci sami dělají ty otázky. Jako nezlobte se, ale ten ostrov Appendix bohužel nikde nemůžu najít. Takže se nabízí dvě možnosti. Buď to si autor tu otázku vymyslel, a nebo udělal takový chytáček, že v žádném moři neleží, protože ten ostrov neexistuje. Wow! Spíš mi ale přijde pravděpodobnější ta první verze, že si tu otázku jednoduše vymyslel. Protože ať hledám, kde hledám, žádný appendix není. Sice v Česku jsem vyhledal nějaký bary, v Německu jsem vyhledal nějakou ulici appendix, ale žádný ostrov appendix jsem prostě nenašel. Jdeme dál. Protivníci jménem Plavnák a Samotka. No, ty Samotku dostaneš možná po téhle hře. Kolik druhů jedovatých hadů žije ve volné přírodě České republiky? Já si myslím, že 3. 1. Na kolikátém místě ve světovém žebříčku byla nejvýše Helena Suková? Na první. 4. Lidi, tady asi vidím velký špatný. Myslím si, že 40. Oh, úplně přesně. Yes. Ze kterého století pochází ta pisérie z... Co? 6. 11. Tak půl na půl, jo. Tak, zaútočil bych na červeného. Nebo víte vy co, zkusíme mu zaútočit na to největší území. Jaký chemický vzorec kyseliny chlorovodíkové? MCI, MCI, HCI. Ach jo. Můj chemikář by právě omdlel na místě. Tak zkusme to ještě jednou. Co se vynechává při bezlepkové dietě? Běžné obiloviny? Ano. Ve kterém roce byl natočen film Planeta opic? 2005? 68. Či existovalo mnoho remakeů na tenhle film? Ale dobře, dali, myslel asi ten starší.
Tak jo, zkusme to. Do třetice všeho dobrého, ale i zlého. Jak se jmenuje film, jehož ústřední postavou... Skaloun. Dám napověda publika. Vratné láhve. Od kterého roku jsou na našem území vyznačovány turistické... Tak dám 2009. 2005. Je tu šance, že to vyhrajem. To jsem říkal však i u minulé hry a vy víte, jak to dopadlo. Už vypadá to, že to možná vyhraje. A few moments later. Why are we still here? Vynálezem čeho započalo první vědecko-technické revoluce? Parního stroje. Ano! A my mu půjdeme zaútočit na tu 400. 400. Jaké příjmení mají sourozenci Alexa a Saša? Tak Bučkovi? No. Kolik bylo takzvaných prvorodních božstev? 6, nezratně, prosím. 6, prosím. 8, jo. Yes. Jsme na prvním. Samotka útočí. Nahrát, pozor. Ve kterém z těchto TV seriálů nehrála Iva Janžurová? Právěj. Ano! Takže další vítězství. Ale o Faust to bylo docela. Další nápověda od Alexeje Vojevodiče. A nápověda je tahle o tom, že až na někoho půjdu, třeba na hrad, tak si můžu vybrat, jakou kategorii chci. Takže si vyberu tu nejlepší kategorii, která se mi líbí. A budu dostat pouze otázky z téhle kategorie. Takže je to fajnový. OK lidi, takže jdeme na poslední hru a ukončíme to. Další dobyvatel, další sobotu nebo neděli, nebo prostě příští víkend. Takže Shia LaBeouf, Just Do It a Koník 19. Kolik celkem zákonů robotiky vymyslel Isaac Asimov? 3? 3? 4. Ale nejblíž. Kolik tanců patří mezi soutěžní standardní Stardance? 6. Ano, yes. Druhý. Pakuň tady dal 6 taky. Ve kterém roce Světová zdravotnická organizace 1989? Yes, byl jsem nejblíž. Ano. Jaká je maximální datová kapacita... Bro.
600. 700. Nebyl jsem daleko. Both. Just do it! Co je to desertifikace? Rozšiřování pouští. Ano. Pakuň útočí, do kterého umělecké období patří hudebník. Ježišmarja, já nevím, na impresionismu. Renesance. Dobře. Zkusíme neutočit přímo na hrad, ale spíš na ty větší území. Jo? Kdo je Martin Růžička? Oštěpař. Hokejista. Asi jsem si ho spletl s někým jiným. S nějakým jiným Růžičkou, já už nevím, já už jsem taky pakuň v těch sportech. Který z těchto nápojů je lidově označován souslovím tekutý chléb? Léko? No jo, vlastně, pivo má takovou tu nahnědlou barvu. Tak víte vy co, uděláme, splníme misi. Prostě mu tady vlítnem na hrad. Kdo ke své práci používá teodolit? Co hlas lidu? Zeměměřič. A hlas lidu odpověděl správně. Které z uvedených písmen má na registrační značce Ústecký kraj? Dal bych U, jako Uršula. Ve kterém roce se narodil francouzský malíř Claude Monet? 1650. Tak pojďme na větší území, pojďme. Internete, zase neblbni. Víte, jak to skončilo v minulém díle. Dáme nahrát historie. Ne. Jak se jmenuje francouzský animovaný TV seriál? To víme. Byl jednou jeden život. Strach z čeho je hematofobie? Krve. Ano! A jaká je otázka? Jak zemřela francouzská královna Marie Antoinetta? Čekal jí těžký osud. Bohužel. S kolika státy sousedí Rakousko? Z pěti. Z osmi dokonce. Ale byl jsem to, nejblíž. Yes. Pozor. Co hudby znamená allegro? Důrazně. Proč jsem vůbec takový pakůň?
Jak se nazývá strach z žen? Kinofobie? Ano! Jdeme, Ježíš, já nedal tu historii, pane bože. Kde v současnosti žijí Apačové. Já nevím, v Texasu. Ach jo. No nic. Zase jsme to prohráli, ale to nevadí. Protože, jak říkal jeden z největších bojovníků proti sicilské mafii, takže děkuju. Takže díky čaroději. Máme tady další nápovědu, nebo spíš pomůcku. A to je hradba, která má ochránit váš hrad. Dobře, takže to bychom jedno měli. Děkuju moc krát za sledování tohohle dílu dobyvatele. Užijte si zbytek dne a zatím ahoj!